Dobrý den, milí diváci, připravili jsme pro vás pravidelný magazín z Hodonína. Vítám vás při jeho sledování. V nevyhovujícím stavu byla už dlouho interní jednotka intenzivní péče v Hodonínské nemocnici. Té se teď podařilo získat peníze a staví novou. Novou interní jednotkou intenzivní péče se brzy pochlubí nemocnice TGM v Hodoníně. V posledních týdnech se ze staré jednotky ozýval hluk bourání, který už ale skončil. V těchto dnech začíná stavění nové jednotky. Rekonstrukce interní jípky vypukla 11. května a bude hotová v půlce září. Celý význam této akce spočívá v tom, že dosavadní jípka byla roztroušená. Sestry neměly přehled, sice měly lůžka na monitory, ale pouze na monitory. Teď bude takový velín, kde budou mít všechny lůžka pod přímým dohledem. O rekonstrukci oddělení se nemocnice snažila delší dobu. Chyběly ovšem peníze. Když s nimi slíbil pomoc zřizovatel nemocnice Jihomoravský kraj, nebylo už možné změnu dál odkládat. To, že interní jípka byla už v nevyhovujících prostorách, to jsme věděli všichni. Samozřejmě jsme měli z hygieny určité už takové nějaké doporučení, slušně řečeno, abychom co nejdřív rekonstruovali, protože byly tam podmínky nevyhovující. Nová jednotka intenzivní péče bude už úplně jiná. Jak je vidět ze záběru, zmizely prakticky všechny zdi a nemocnice zavede jiné uspořádání. Teď se všechno připravuje proto, aby tam bylo umístění lůžek v boxovém systému. Každý pacient by měl své soukromí. Samozřejmě i zázemí pro sestry, pro ošetřující personál, další pro lékaře bude na patřičné úrovni. Zabrali jsme původní starou jípku, plus jsme ještě zebrali dva pokoje z chirurgického oddělení, které nám teda museli poskytnout. Tím pádem se to trochu zvětší a bude tam víc prostoru. Momentálně jednotka funguje v omezeném počtu. Nemá 9 lůžek, ale pouze 5 a ty jsou na dospávacím oddělení ARO. Náklady na vybudování nové interní jednotky intenzivní péče přesáhnou 5 milionů korun bez DPH. Galerii výtvarného umění v Hodoníně zcela ovládlo sdružení Q. Jeho salon zaplnil všechny 3 sály určené pro aktuální expozice. Vernisáž výstavy navíc doprovodila hudební část tohoto spolku. Q plus Q plus Q rovná se Q. Matematicky sice tento vzorec nevychází jako název současné výstavy v Hodonínské galerii výtvarného umění, ale funguje velmi dobře. Navíc trefně vyjadřuje její obsah. Všechny 3 výstavní sály totiž zaplňují práce členů sdružení Q. V galerii výtvarného umění Hodoníně vystavuje 30 členů sdružení Q, výtvarné sekce. A v podstatě já bych řekla, že bez takových 16 členů, že ten náš stav je teďka na takové těch 640, že je to teda to gro. A inovace je v tom, že tady máme 2 nové jako členy, kteří přibudou, takže Benjaminka, slečnu Martincovou a fotografa Libora Teplého. Výstava je pořádaná formou salonu, což znamená, že každý výtvarník přinese, co uzná za vhodné. Často jsou to nejnovější práce. Sdružení Q vzniklo v roce 1969 jako volné seskupení výtvarníků, literátů, hudebníků, architektů a teoretiků. Založili ho třeba Ludvík Kundera, Bohdan Lacina nebo Oldřich Mikulášek. V roce 1971 ho ministerstvo vnitra zakázalo. Znovu tak působí až od roku 90. Združuje nás, já si myslím, to, že zejména výtvarníci jsou solisti, že jo, to je každý je v tom svém ateliéru a to jsou kilometry ticha, ať už u obrazu, nebo u plastiky, nebo u čehokoliv jiného, tak si myslím, že jednou za čas je bezva se takhle setkat. Návštěvníci vernisáže mohli slyšet i hudebníky, kteří jsou součástí Kvéčka. Zahrála část kapely Ensemble Marián v čele s rektorem JAMU Ivo Metkem. Soubor se zaměřuje výhradně na barokní a soudobou hudbu. Tentokrát předvedl čistou improvizaci. My vždycky na vernisážích se tak nějak domluvíme podle toho, kolik nás přijde ze souboru a většinou jsou to takové různé formy improvizace. Jádro sdružení Q tvoří umělci z Brna, jeho členem je třeba i divadlo Husa na provázku. Nechybí v něm ale ani výtvarníci z jižní a východní Moravy. Návštěvníci galerie výtvarných umění v Hodoníně tak můžou vidět práce autorů pro ně zcela nových i dobře známých, jako jsou manželé Kováříkovi z Ratíškovic, Miroslav Malina z Uherského Hradiště nebo Kamil Mikel ze Zlína. Prohlédnout si je můžete do konce prázdnin. Po druhé se v Hodoníně konal veletrh sociálních služeb. Prezentovali se poskytovatelé z celého okresu.
Sociálních služeb je v Hodoníně i okolí v posledních letech dostatek. Přes veškerou osvětu o nich ale lidé stále nemají přehled a často mají jen matné povědomí. Změnit se to pokusil veletrh sociálních služeb v Hodoníně. Nově vyrazil za lidmi ven. My jsme dělali naposledy v roce 2008 jeho první ročník na kulturáku, byl dvoudenní a letos vlastně jsme připravili ten den sociálních služeb venku, protože si myslíme, že je to mnohem příjemnější a přijde k nám víc lidí. Před zimním stadionem bylo stále rušno. Chodili nejen zájemci, ale náhodní kolem jdoucí. I to bylo záměrem, protože mnozí z nich se zastavili. Veletrh byl ale určený hlavně těm, kteří se skutečně zajímali. Zkušenosti z radnice jsou takové, že jich je stále dost. Od občanů vycházejí ty různé připomínky, co se týče sociální oblasti. I uživatelé, a i poskytovatelé, že ta informovanost zatím není tak velká. Proto si myslím, že tahle akce, zvláště při dnešním počasí, by měla mít úspěch. Pozvali jsme všechny sociální služby, které v ORP Hodonín v obci s rozšířenou působností působí. To znamená, že jsou tady služby naše místní, jsou tady služby, které sem zajíždí, to jsou třeba z Brna, rané péče, a jsou tady potom také organizace, které působí třeba v celém okrese Hodonín. Informace mohli získat ti, kteří potřebují radu s péčí o duševně nemocného, nemohoucího, ale i ti, kteří mají třeba psychické potíže. Takových je hodně a mnozí s tím nic nedělají, i proto, že nevědí, jaké pomoci a kde se jim může dostat. Informace je podle odborníků potřeba stále dávat na vědomí. Je to stále potřeba, jsou tam naprosto přesvědčená, ale nejen tady v Hodoníně, ale i v okolí, takže jsme rádi, že se tady prezentují nejen služby hodonínské, ale i okolí. U jednotlivých stánků bylo možné plnit také různé úkoly. Součástí akce byl i kulturní program. O hudbu nebo tanec se postarali hosté, ale i zástupci prezentujících se zařízení. To byla dnes poslední reportáž z Hodonína. Přeji vám příjemný zbytek dne a naviděnou.